Je to taková vlastně zásadová paní, která vede tu schůzi SVJ. Je to předsedkyně SVJ a vlastně ona se na každé té schůzi snaží dostat dál než za ten první bod, což si ani tentokrát nepodaří. A má tam opravdu obrovskou škálu emocí z té sofistikované paní, která přinese tu bábovku, až po naprostou saň, která to tam celý vypálí v podstatě. Dal vám Jiří Havelka prostor na nějakou improvizace, nebo jste se pevně držela scénáře? Jirka je vynikající režisér a myslím si, že jestli má něco rád, tak je to improvizace, ale odsaď posaď, on docela přesně ví, co chce, takže on vám spíš dává pocit, že improvizujete, ale přitom děláte přesně to, co chce on. A máte nějakého partnera v tomhletom příběhu vlastníků? Ano, je to můj podpantoflácký manžel Vojtěch Kotek. Tak mám s ním tam 3 děti v tom příběhu. Tak s ním se dá taky báječně improvizovat a myslím, že je ten správný člověk pro takovou hlavě. No já, když jsem to viděla pak ten film, jo, tak Vojta tam působí opravdu jako extrémní utáplej podpantoflák a já šílená hysterka. A myslím si, že je dobře, jak ty věci v životě vlastně dopadly, že takhle bychom také mohli bývali dopadnout. My jsme se byli podívat v Holešovicích na natáčení a musím říct, že to vypadalo, že jste si to všichni hodně užívali i mimo vlastně tu kameru. Bylo to opravdu... Já pořád říkám, že ten film bude bomba, což jsem nikdy o žádném filmu neříkala. A já k tomu mám strašný vztah, protože tam byla taková sranda, že já jsem asi po 3 dnech zjistila, že mám strašně namožený břišní svaly od smíchu. A bylo to úžasné. A když se sejde takováhle parta, to už je teď skoro vzácnost, protože já už jsem taky taková stará motika trošku v tom natáčení, takže mě jen tak něco nepřekvapí a spíš se mi jako nechce. A tohle po dlouhý době jsem si připadala opravdu zase jako na dětském táboře a vlastně jsem se každý den těšila, nemohla jsem dospat, abych se zase vrátila za nima zpátky, no. Já jsem vlastní! Klidně si ten výtah postavte až od druhého patra. Co si za mě robíte, piču? Tohle by mělo být v zápisu.